Tak přátelé, dobrý večer, zdravím vás, dobrý večer všichni. Zdravím, kdybyste zase mohli do komentářů mě napsat, že mě vidíte a slyšíte, jak lidi z Facebooku, tak z YouTube vysíláme na tady těch dvou kanálech dneska. Vidím, že tam to naskakuje už. Dobrý večer, zdravím všechny. Já jsem teďka běžel po schodech, tak jsem trochu zadejchanej. Miko zdraví charismatického náčelníka. Zdravím do Finska. Já pořád studuju americké volby, ale to asi tak jen tak nebude rozhodnuto. Zdravíme, slyšíme, vidíme na Facebook. Výborný. Vašek, Václav, Zdenka Chválová, zdravím. Antonín Přírodo, Tomáš Hrbek, Lukáš Kynický, Petr, Jana Kosina, zdravím do Anglie. Alena Obdržálková, taky zdravím Alenu. Zdravím vás všechny. Lukáš Janoška, Penna Mentafy, Vicenecová, zdravím. Michal Špinka, Martin Karlec, Zdenka Chválová, Dagmar Ševčíková, zdravím. Irena Baraníková, Martin Hel, zdravím do Svitav, Jana Mikulášová, Věra Vacátková, Petr Bárta, Pavla Švermová, Dominika Hurtová, Helena Burčíková, zdravím zo Štraubingu, zdravím do Štraubingu taky. Tomáš IQ Trans, Eva Mrázková, Jiří Luk z Moravského krasu. Teďka jsme měli asi 60 učitelů z Jižní Moravy, jsme měli přednášku s Katkou. Tibor Fígl do Rimavské Soboty, zdravím Štěpán, Albert, Marie Ulrich, zdravím vás všechny, Gabriela Gošlerová, Alena Kolářová, zdravím taky vás všechny, Katarína Borčová, Vlaďka Semerádová, Julie Dvořáková, Katarína do Lucembursko, Katarína tady, Dana Janíčková z Ostravy, Dana Valentová, Jan Turek, Marian, tak jo, všechny vás zdravím, paráda. Tak přátelé, já teďka nevím, jestli to bylo tady, nebo na Instagramu, ale v minulém týdnu jste si řekli o téma charisma, tak já ho přináším teďka, to téma charisma. Samozřejmě, že se můžete potom ptát na cokoliv, ale já řeknu teda pár slov o tom, co to charisma je, jestli to je dovednost, která vlastně se dá natrénovat, anebo něco, s čím se člověk musí vlastně narodit. Nejdřív ale, co to vůbec charisma je. Jo? Charisma je vlastně, je to vlastnost člověka, který má nějaký osobní kouzlo, je přitažlivý vlastně, je svým způsobem přitažlivý a umí dobře ovlivňovat i ostatní, ale často, a o tom už se tak často nemluví, charismatický člověk je míň ovlivnitelný těma ostatníma. Jo? Je to takový, že si vlastně stojí často ten člověk na svém. A teďka, jestli je to vrozený, anebo jestli je to získaný. A já vám dám pár takových příkladů ze své praxe. Jo? Já jsem třeba nepotkal nikdy Billa Clintona, ale říká se, že Bill Clinton byl jeden z nejcharismatičtějších vůbec politiků. Ale potkal jsem se několikrát třeba s Tony Blairem, to byl, že jo, předseda vlády Velké Británie, s princem Charlesem a tak dále. Velmi charismatický lidi. A teďka, když vy jste před tím charismatickým člověkem nebo s ním jednáte, tak jaký to má jakoby dopad na toho druhýho, jo? Vy v té chvíli, podle mě, si myslíte, že jste pro něj v té chvíli samozřejmě nejdůležitější člověk na světě. Jo. On vlastně s váma komunikuje jak tím tělem, očima, prostě řečí a tak dále, že vy si myslíte v tu chvíli, že jste pro ně prostě strašně důležitý. Jo. A já tady mám takovou vytištěnou svoji prezentaci, protože učím vlastně osobní brand s Pepou Karlecem a na jednom z těch slajdů tam mám Obamu a bývalýho prezidenta brazilského Lulu. Jo, jako. Obama vystudoval ty nejlepší školy, jaký vystudoval, mohl byl americký prezident a tak dále. Lula byl dlouhou dobu prezident vlastně v Brazílii. Jo. A Obama byl velmi vzdělaný a Lula vlastně vychodil 8 tříd základky akorát. Oba byli extrémně charismatický, podle mě. Jo. Takže charisma není o vzdělání úplně. Teďka kde se mohl naučit ten Lula vlastně, že byl tak charismatický. Jo? Já jsem zažil třeba, když José Manuel Barroso byl vlastně šéfem, prezidentem Evropské komise, tak mě pozval, protože Portugalsko mělo předsednictví v Evropské unii
A bylo takové setkání brazilských biznismenů s biznismenama z Evropské unie v Lisabonu. A ten Lula tam vlastně s tím Barozem přišli na konci, asi na hodinu se s náma bavili a tak. A ten Lula vlastně, já nerozumím portugalsky vůbec nic, jo. Ale na to byla prostě pro mě škola v komunikačních schopnostech, co on dělal. Ale ne to, co říkal, tomu jsem nerozuměl. Ale to, jak komunikoval vlastně tím tělem a ty gesta. Tam bylo asi 100 fotografů a on třeba vždycky takhle zvedl ten palec a to všechno jelo. Cvak, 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 cvak. Jo. Prostě úžasně charismatický člověk, i když vlastně vyšel z 8. třídy. A teďka kde to získal? On totiž byl bývalý odborář a jak tam mluvil na těch mítencích, no tak se na to vlastně, tak se na to natrénoval. Další příklad je z Belgie, kde my jsme tam odevírali takový velký technologický centrum, ta belgická pobočka, a měli jsme pozvanýho krále belgického, to byl ještě vlastně ten, teď on už to předal svému synovi, takže tam byl král a předseda belgické vlády, pan Di Rupo, který pocházel z Itálie, jo. A zase oba dva velmi charismatický páni, prostě skvěle uměli komunikovat a tak dále. Jeden se narodil se stříbrnou lžičkou v ústech, aristokrat, a ten druhý, ten Di Rupo, přišel s rodinou se dvěma igelitkama pěšky přes hranice. To byl utečenec prostě italský. Jo, takhle přišel do té Belgie a vypracoval se zase vlastně na toho předsedu vlády. Takže o tom to taky není. Není to o tom vzdělání a není to o tom ani, jestli jste bohatý nebo chudý, jestli jste charismatický. O tom to není. Jo. A teďka, jak funguje vůbec lidská komunikace? Já vám pak popíšu vlastně, co jsou výhody charisma a nějaký prvky toho charisma. Dám vám i nějakou knížku, kterou si třeba můžete přečíst, když budete chtít, a jak se to charisma dá rozvíjet. Zajímavý na tom je, že naše komunikace je pouze 7% tvoří slova. To, co my vlastně říkáme, jo, to je jenom 7%. 55% je ten body language, to, co dělám vlastně hlavou, rukama, jo, jak vlastně mám nastavené to tělo a tak dále. Teďka proč je to 55%, když vlastně je důležitý to, co slyším? Takhle to je daný přírodou, protože první jazyk, kterým se lidi dorozumívali, nebyla řeč, řeč je tady 12 nebo 15 tisíc let, jo, to je od té doby, jakmile jsme začali mluvit, tak jsme měli víc času na přemýšlení, že jo, když se vynalezl oheň, tak vlastně se tepelně začalo zpracovávat jídlo, takže lidi už tolik nepřežvikovali, protože do té doby člověk přežvikoval celý den, takže tolik nepřemýšlel. Jakmile si to tepelně zpracoval, měl nějaký čas, začal přemýšlet. Takže 55% je to tělo a 38% je vlastně to, v jaký tónině jede ten hlas, jakou ten hlas má energii a tak dále. Jo. Takže podstatnou část té lidské komunikace tvoří ta komunikace tím tělem. Nejenom ten hlas, jako to, co říkáme, je poměrně malá vlastně část toho, co je. A pak, co se týče toho charisma, tak je určitě dobře být vlastně to, co říkáte, aby bylo vlastně nějak v harmonii s tím, co vyzařuje i to tělo. Jo? Protože v momentě, kdy vy něco jiného říkáte a i to tak nemyslíte, tak to tělo to na vás prostě prozradí. Tomu se říká inkongruence, za chvíli si o tom řekneme. Jo? A teďka, jaký má výhody to, když je někdo charismatický? No tak samozřejmě charismatický lidi, a znovu já říkám, že to je dovednost. Jo? A navíc nezáleží na tom, ještě jsem zapomněl říct, že mě můžete říct, co když jsem introvert, tak přece introvert nemůžu být charismatický, když jsem introvert. Úplný nesmysl. Jo. Jediný rozdíl mezi introvertem, já jsem extrovert, jo, jako, a introvertem a extrovertem je, jak pracujete s energií. Extrovert, bere energii z těch ostatních, introvert sám ze sebe, jo. Takže introvert třeba, když někde vystupuje, je na pódiu, tak ho to stojí víc energie než toho extroverta. To je pravda, jo, že se to musí prostě na to takhle připravit. Na druhou stranu ale, když je extrovert sám, tak to z něj ta samota úplně vysává tu energii, prostě je bez energie. Na druhou stranu introvert naopak, ta samota mu tu energii dodává. Jo. A když se na to podíváte, Gandhi, velmi charismatický člověk, introvert. Bill Gates, charismatický, introvert. Steve Jobs, aby to nebylo o Microsoftu, jenom byste neřekli, tak byl opět vlastně introvert. Jo. Takže o tomhle s tom, jestli
charisma nesouvisí s introvercí nebo s extroverci, jo, jako, a když vám to bude někdo říkat, tak neví, o čem mluví, jo. Stejně tak nesouvisí to s tím, jestli někdo bude úspěšný herec nebo speaker prostě, nebo cokoliv, kde si lidi myslí, když nejsou extroverti, že prostě jako se zboří se, není to pravda, jo. Já jsem školil jednou salesmeny, jo, lidi prodejce, a paní jedna mi říká, ale já nemůžu prodávat, já jsem strašně introvert. Já říkám, víte co, paní, ale kolik je na světě introvertů a extrovertů? Já ona říká, to já nevím, já říkám, je to zhruba 50-50. Jako podle nějakých psychologických výzkumů extrovertů je asi o 1-2% víc než introvertů, ale je to zhruba 50-50. Takže minimálně těm introvertům můžou prodávat, může prodávat extrovertů. Na tom vůbec nezáleží. Jo. Na tom vůbec nezáleží. To se dá všechno tohle to natrénovat. To je všechno o dovednostech. Prostě, jo. Samozřejmě je to stojí nějaký úsilí. Takže charisma a výhody. Jo. Větší úspěch na veřejnosti a je to vlastně schopnost toho charismatického člověka ovlivňovat a inspirovat ty lidi, jo. Já znám hodně lidí, kteří mají jasnou vizi, co by se mělo prostě dělat, jako, jo, prostě a je to super nápad, ale bohužel jejich schopnost komunikovat vlastně tu vizi je velmi omezená a oni to navíc nechtějí rozvíjet, říká, já už jsem takovej, buď to ode mě vezmou, anebo ne, jo. A je to škoda kolikrát, protože třeba podle mě prezentovat na určitou úroveň se může naučit každý, to je zase dovednost, to o ničem jiným není. Mluvit vlastně před kamerou se může naučit každý, je to prostě dovednost, jo, to tak je. Ale v momentě, když to charisma máte, tak ta schopnost přesvědčovat i ostatní lidi je samozřejmě větší, jo. Je to o tom vlivu na lidi, o nějakých prostě projektech, který můžete víc vedení. Je to i o té sebedůvěře, jo, prostě je to i o té sebedůvěře, protože pokud vy vlastně, a je to zase, charisma je o tom, já neznám žádného člověka, který by byl charismatický a něco hrál, ty lidi jsou sami sebou, protože to tělo to na vás prostě prozradí, že to nejste vy. Jo. Jestli se chcete na něco podívat, a teďka si budu sypu popel na svou hlavu, ten televizní pořad, který já jsem dělal před 4 nebo 5 lety, Skrytý potenciál, byla skvělá myšlenka, jo, prostě byla to skvělá myšlenka a to nebyl jako totální výbuch, ale jedna věc, která jde za mnou a co byla moje chyba, bylo to, že jsem si nechal vnutit vlastně některé věci, že jsem se tam choval nějak, že jsem si to nechal vnutit, kde já se takhle normálně nechovám. A to jsou maličkosti, jo. Třeba já nosím rozepnutý sako. Dobře, když jsem šel k princu Charlesovi, tak jsem si ho zapnul. Ale normálně nosím prostě rozepnutý sako, jo, jako tak to je. Tam mě řekli, musíš mít zapnutý sako, musíš dělat tohle, musíš dělat tohle. A já jsem všechno to, jsem se snažil těm lidem vyhovět a nebylo to úplně ono, jo, jako neříkám, že to byl totální výbuch, ale nebylo to úplně ono, protože když se pak podíváte na nějaké vystoupení další v televizi, tak to je úplně o něčem jiným jiná level, ale tak to je, jo. V momentě, kdy vlastně vy se snažíte být někým jiným, tak už to ztrácíte, to vlastně, že to charisma souvisí s tím, jaký vy jste, jo, prostě. Je to o respektu u lidí, to je další vlastně výhoda, i o nějaký percepci v těch médiích. Pak je ještě další věc, jo, kterou já jsem si třeba neuvědomoval, ale pak mě na to upozornil vlastně jeden můj kamarád. Jo, a to je, já tomu říkám vlastně, faktor příchodu do té místnosti. Charismatický člověk, když přijde do té místnosti, tak si ho většinou ty ostatní všimnou. A on nemusí často ani nic říkat, nebo řekne jenom něco prostě, ale najednou ty ostatní řeknou, aha, to je prostě, tady je nějaká osobnost mezi náma a tak. Samozřejmě, že to chce tohle, nějaký cvik trošičku, prostě, jo, jako jak to udělat, ale je to tak, jo. A dá se s tím samozřejmě prostě tady s těma věcma pracovat a rozvíjet. Důležitý je vždycky se těch lidí ptát na zpětnou vazbu, jo. A samozřejmě charisma souvisí i s úspěchem, se štěstím a tak dále. Tak, ale teďka důležitá věc, kterou jsem vždycky, když jsem ještě koučoval český mis, tak jsem jim to připomínal. Charisma nenahradí inteligenci a tvrdou práci. Prostě charisma je skvělý, jo. Je to nějaký prostředek, ale nenahradí jako ten obsah, jo. Tu inteligenci a tu tvrdou práci, že vlastně na tom musí je pracovat. To nenahradí prostě, jo.
Takže to jsou nějaké ty výhody. A teďka si pojďme probrat, jsou tři takové jakoby pilíře toho charisma, který je dobrý rozvíjet. Jo? Tím prvním pilířem, ty charismatický lidi jsou tady a teď, jsou vlastně v tom přítomném okamžiku. Začíná to už od kontaktu vlastně těch očí. Jo? Je dokonce teorie, že lidi se vám vlastně vydržejí dívat do očí tak dlouho, jak jsou na to zvyklí díky tomu, jestli prostě ty rodiče nebo ten, kdo je vychovával, tak jestli s ním taky ten oční kontakt měli, jo, prostě. Já vám řeknu fintu nějakou na to, jo. Já, když jsem třeba začal dělat v Microsoftu, tak jsem s tímhle měl prostě trošičku jako problém, jo. Měl jsem problém s tím, jako se soustředit a současně tomu druhému koukat do očí, jo. Ale potom vlastně jsem si to v té hlavě přehodil. Když mluvíte pomalu a koukáte tomu druhému do očí, tak on většinou vlastně přitakává nebo má nějaký gesta a tak dále a vás to de facto sklidňuje. Jo. Takže pro mě teďka, když třeba s někým jednám, tak se snažím prostě koukat jemu do očí. Samozřejmě, že to nejde 100% pořád, jo. Ale co nejvíc, protože ono vás to sklidňuje vlastně ten oční kontakt. Jo. Chce to, říkám, chce to nějaký trénink, není to jako tak jednoduchý. Pak je to o tom naslouchání, jo, prostě, o tom bytí v přítomném okamžiku. Pak je tady to pravidlo těch 17 milisekund. Jo. V momentě vy, když vlastně jako přitakáváte, říkáte, to je fakt dobrý a tak, ale najednou se vám v té hlavě začne honit něco jiného, anebo často on vám něco říká, ten člověk, a vy už přemýšlíte, aha, on míří sem, já musím mít dva tahy před ním, jo, jako takhle. Tak to okamžitě ten druhý člověk pozná a tomu se říká ta inkongruence. To je to vlastně, že vy najednou prostě z toho vypadnete, jo, prostě vypadnete. A teďka, když si to uvědomíte, když z toho vypadnete, tak co je možný udělat, abyste se znovu do toho přítomného okamžiku vrátili? Třeba dvakrát nádech, výdech, jenom se soustředit na ten dech, protože dech je vždycky tady a teď. Dobře pomáhá taky, když, že jo, sedíte, tak se vlastně soustředit na prsty u nohou. Ono vám projede takový signál tím tělem a vy si uvědomíte, ano, jsem tady a teď prostě. Jo. A už se zase začnete soustředit na to, co se soustředit máte. Dobrý jsou i zvuky v místnosti, protože to je zase o tom přítomném okamžiku. A určitě je to i ten kontakt vlastně, když se díváte do očí toho druhého vlastně člověka. Jo. Teďka důležitá věc. Jo. My často se snažíme vlastně co nejvíc, co, jako mluvit co nejrychleji, co? A to já si myslím, že mluvím docela rychle, ale přátelé, to, jak teďka mluvím, tak je asi tak pětkrát pomalejší, než když jsem dělal v Microsoftu, jo, jako. Proč to říkám? Protože když mluvíme pomaleji, tak jsme schopní si daleko víc rozmyslet to, co máme říct a daleko víc využít to, o čem přemýšlíme. Mysl je 4 až 6x rychlejší než naše schopnost to vyjádřit nějakým prostě mluveným slovem. Jo? Takže na tohle z toho bacha. A to charisma vlastně, musíte si uvědomit, že to charisma je stejně o vás, jako vy, který ho máte, ale abyste vlastně šířili tu energii, abyste pomohli těm druhým, když budete chtět inspirovat a tak dále, tak abyste tohle z toho vlastně byli schopni udělat. Takže to je o té přítomnosti. Druhý bod je vlastně, já tomu říkám moc v přítomném okamžiku nebo pozitivní moc. A to je vlastně přesně to, že čím větší objem já zaujmu tím tělem, tím se cítím dobře. A to není jako, že byste tou pozicí svoji vyhrožovali tomu druhému nebo ne. To je prostě o tom, že se cítíte dobře a že ten druhý vidí, aha, to je nějaká osobnost, jo. Protože to já říkám i sportovcům, i biznesmenům, když prostě koukáte do země, máte ohnutý ramena, tak to je vlastně, to spouští v té hlavě ten kortizol, protože to je signál, tohle je od přírody, poraženecký gesto. Jo? A v momentě vy, kdy, a to si můžete u toho myslet, co chcete, ale prostě do toho těla najednou je kortizol prostě a vy nepodáte ten výkon, jaký podat vlastně můžete, přestanete se soustředit a tak dále. Na druhou stranu, když stojím rovně a prostě tím tělem zaujmu co největší objem, tak to je o testosteronu, vy se cítíte dobře a podle toho to vlastně, podle toho to taky vypadá, jo, prostě.
takový gesto, jako mít rovně ramena, takový gesto může být i tohle, jo, dát si ruce takhle v bok prostě, jo, jako. Potom gesta, který naznačují vlastně to, že s tím druhým nesouhlasíte, jakýkoliv překřížení, ať už nohy nebo ruce, a nebo tohle, tak to je stejný, jo. To prostě, já si pamatuju, když jsem ještě se tyhle ty věci učil, takže jsem, když jsem třeba někdy mluvil, tak aby mě nebolely ruce, když jsem je měl podél těla, tak jsem prostě udělal tohle a to je špatně, protože špatně dýcháte u toho mluvení, já nevím co, jo, prostě. Dělejte, mělo by to být tak, neexistuje žádný, mě třeba někdy lidi vytýká, že rozhazuju rukama a tak dále, to je úplně v pohodě. Dělejte to tak, jak to, aby vám to bylo přirozený, aby to bylo jako v pohodě, jo, protože samozřejmě, když bych recitoval nějaký básničky, tak jako nešachuju s těma rukama, ale to nedělám prostě, tohle sto, jo, jako to nedělám. A jakýkoliv zase gesta naopak, ty otevřené ruce, tak jsou vlastně dobrý pro toho, jakoby vstřícný pro toho druhého člověka, jo, prostě. Výborný tréninky na to zpřímené tělo a tak je určitě jakýkoliv sport a tanec je výborný, protože při tom tanci my vlastně jsme, teď jsem měl zrovna sportovní rock'n'roll v neděli, jsem měl pro nějaký seminář, tak jsme vlastně rovně, jo, při tom tanci. Tohle, já vám řeknu, proč to tělo je tak důležitý a proč my ho tak podceňujeme. Jo. Tělo a mysl jsou propojený, jo, prostě, jak elektricky, tak chemicky, jo. V momentě, kdy vlastně vaše mysl, kdy vy dostanete třeba nějaký impuls, necítíte se dobře, anebo vám něco někdo vytkne a tak dále, tak to okamžitě, a to je přes tu emoci, jo, to je emotion prostě, jo, tak přes tu emoci to pocítíte na tom těle, ale na druhou stranu vy vlastně přes to tělo můžete ovládnout tu mysl, jo, protože i když třeba vás někdo někde jako sejme, seřme a tak dále, ale vy když řeknete ne, prostě jako bude, je to v pohodě, nebo to stoupnete si rovně, párkrát se nadechnete, tak se vrátíte do toho přítomného okamžiku a jedete dál. Jo. Prostě to tělo a mysl jsou propojený a takhle je to vlastně na to potřeba koukat. Jak to vlastně funguje? Jo? Tohle to není milfajtovina, ale když se podíváte na neurověce některý, jako je třeba Andrew Huberman, tak on to vysvětluje, jo? Na začátku, když mám ten nějaký negativní impuls v té hlavě, tak já si ho prvně musím uvědomit, ten negativní impuls. Musím si uvědomit, co to je, co vlastně způsobuje tu negativní emoci jménem strach, obava nebo něco takového, protože to okamžitě se vlastně v tom těle somatizuje, objeví se to jako nějaký prostě pocit toho těla. V momentě, když si to uvědomím, co to je, a uvědomím si to, aha, teďka mám nějaký prostě tady, jo, jako... Jak se říká, prostě butterfly v tom břiše nebo něco takového, jo, tak si to uvědomím, tak jsem schopen vlastně tím tělem něco udělat. A teďka bacha, jo, když vy máte strach, a to jsou úplně nejnovější průzkumy, které udělali, když máte strach a uděláte jenom jakýkoliv pohyb dopředu, několik kroků, tak vlastně se ten strach snižuje. Dokonce dělali to, že s vozíčkářema prostě jim řekli, ať se pohnou na tom vozíčku. Oni samozřejmě, že jo, když jsou na tom vozíčku, tak nemůžou chodit, tak ať se pohnou trošičku dopředu. Tak úplně stejně, když pak jim změřili EEG, tak úplně stejný dopad to mělo i na ně. Že vlastně to není jenom, že to nebyl pohyb po nohou, ale vlastně na tom, že jo, na tom vozíku. Jo. Takže tohle je důležitý si pamatovat a o tom je i to charisma. Charismatický člověk je charismatický i tehdy, když se mu momentálně jako v tu chvíli nedaří, nebo mu něco někdo vytkne a tak dále. Jo. Protože o tom to je, protože jako, že jo, když všecko jde a tak, no tak to prostě umí každý. Jo. Ale když vám to nejde, charisma prostě je o tom, že i v těch těžkých chvílích jsem charismatický. A když třeba vedete nějaký lidi, jo, a je nějaká krize nebo něco musíte řešit, tak naopak, to charisma v té krizi, protože ten člověk je většinou, je úderný, ale je většinou klidný, jako je vidět, že z něj jde prostě energie, že se nebojí a to ty lidi prostě potřebují slyšet v těch situacích, jo, jako když je nějaká krize, tak to není jako úplně o demokracii, že byste měli prostě všechny si vyslechnout a tak, to je za normálních okolností, se mají lidi poslouchat, ale když je nějaká krize, tak prostě vy to nějak musíte rozhodnout a pak ty lidi nakopnout. Vy je musíte zdravým způsobem zblbnout, aby šli za váma. To platí i normálně, ale za té krize je to dvojnásobně důležitý, protože jinak
ty lidi budou předstírat, že za váma jdou, ale nikdo za váma nepůjde prostě. Jo. Tak i z tohohle důvodu je to charisma vlastně důležitý. Jo. A jsou to fakt takový jako malý niance, který si neuvědomujeme, ale jako v každém z nás to je a dá se tohle prostě trénovat. Dobrý, takže to je druhý. Řekli jsme si přítomnost první, druhý ta pozitivní moc, to tělo. A třetí, přátelé, je vlastně vřelost toho člověka. Jo? Vřelost, to je jako ta otevřenost a tak dále. Jo? Prostě. A to je o tom, oni udělali v Hollywoodu, udělali takovýhle průzkum, jo? Takovou zajímavou věc. Když vám scénárista dá popis nějaký role, tak byste museli, aby to bylo přesně tak v průměru, jak ten scénárista to chce, tak byste museli na sobě ovládat asi 10 000 bodů a to je nemožný. Jo. Ale přišli s něčím v Hollywoodu, čemu se říká meta-acting, jako hraní za hraním. Jo, prostě. A přišli na to, že ty herci, který se vcítí do té role, ne že jí hrajou, ale že oni jsou ta role, tak ty hrajou úplně nejlíp. Není to tak jednoduchý tohle z toho udělat, ale jde to. A je to úplně stejný vlastně s tou vřelostí. Je to podobný, jako má medicína placebo. Jo? Placebo je o tom v zásadě, že to není o tom. Hodně lidí si myslí, že dostanu nějaký cukrátko a že je to švýcarský prášek na záda a že je everybody happy, že už mě ty záda nebolej. Ne, ne, ne. Placebo je o tom, že vás vyléčí vlastně vlastní hlava, vlastní víra. Jo. Placebo je o tom, že to, co si vlastně ukládám do té hlavy, že ta hlava je velká chemička. A v momentě, kdy já vlastně si říkám, dobrý, tohle je výborný jako prášek jo, a věřím tomu, i když jako nemá, jako, jo, je to prostě nějaký cukrátko, tak vlastně si začnou vylučovat i správný hormony a vy najednou vlastně vás to nebolí. Jo, prostě. Jo, takže to je, a jako je placebo, tak je taky nocebo, že vy vlastně si můžete něco vzít, co není škodlivý, ale vy si vytvoříte z toho, že to je škodlivý a má to na vás negativní. Prostě, jo. O tom se tak často nehovoří, ale je to tam taky. Prostě, jo. Takže ta vřelost vlastně je o tom, co nejvíc se dostat jakoby k tomu člověku. Jo. A teďka si řekneme, a já už jsem to tady asi říkal, rozdíl, když třeba se tomu člověku něco stane, rozdíl mezi lítostí, která v podstatě, když ho budete litovat toho člověka, tak a on vám bude věřit, jako, tak z něj vyrobíte oběť, anebo soucit. To jsou dvě různé věci, jo? Compassion anglicky, soucit. Jo? Když ho litujete, tak vlastně se stane to, že ta amygdala, ta opice v té hlavě, na to naskočí a začne prostě se méně cenej, méně cená a už to jede. A takhle začínají vlastně všechny ty příběhy, které vedou k těm k té oběti. Jo. Pokud řeknete, já jsem byl taky v takové situaci, jo, prostě jsme na stejné lodi, to je o tom soucitu, jo, prostě, jo. Řekni mi o tom víc, já jsem byl taky v té situaci, já ti třeba povím zase o té síti, tak to je soucit a to je v pohodě a to ten druhý člověk zkousne. Takže tohle je strašně, je to strašně důležitý, jo, prostě. Tak, a teďka často, co se staví, mě řeknete, no tak ale vřelost prostě, že jo, ale co když já s tím člověkem se furt hádám a tak dále, jo, jako. Tam je dobrý si uvědomit jednu věc. Každý z nás nazírá na svět jinýma brejlema. Ta percepce u nás je jiná. My máme, každý člověk má 120 bitů informací za sekundu, to jste schopný z toho světa pojmout, okolo vás je 11 milionů. Takže mých 120 bitů je jiných než vašich. Jo? Na něčem se shodneme, na něčem ne, ale je důležitý si říct jako, v čem jsme stejní, v čem se lišíme a vlastně to, v čem se lišíme, může být naopak ohromně silný, když jeden druhýho pochopíme. Jo. Ale tohle je důležitý. Většina vlastně vztahových problémů začíná v tom, že my chceme nebo si myslíme, že ten druhý přemýšlí úplně stejně jako my. Jo. A to tak není. Já jsem tohle měl do 32 let, že jsem si to opravdu myslel. Prostě jo. Pak jsem tam měl jednoho kolegu, už jsem tady možná vykládal, Ivan Pilný nás pozval na nějaký trénink a my jsme předtím se neměli moc rádi. A my jsme zjistili, že jsme úplně jiní, ale dohromady, že můžeme vytvořit velice silný tým. Jo. Takže tohle je důležitý. A pak pomáhá ještě jedna věc. Jo. Pokud vlastně
to přetrvává pořád, ta negativita k někomu, tak si zkuste udělat takové cvičení. Udělejte si jedno kolečko a napište si do toho kolečka, proč o něm, o tom člověku máte nějaký negativní povědomí nebo proč vlastně ho nemáte rádi. Jo, do toho kolečka vprostřed. A okolo si udělejte pár koleček, jo, jako, a jak férově napište, co ten člověk třeba udělal v minulosti nebo teď někdy dobře, jo. A ono kolikrát, jako v některých případech je to složitý samozřejmě, jo, jako to přiznávám. Ale hodně to pomáhá. A vy vlastně, tomu se říká reframing, anglicky, česky přerámování toho vztahu. A vy jste potom schopný vlastně na toho člověka nazírat trošičku jinak, jo. Teďka komplimenty, co se týče komplimentu a té vřelosti, to charisma. Ten kompliment by měl být upřímný. Mně, když lidi, a to bylo hodně, Microsoft totiž to tak není, jo, ale když mě psali you are great, nebo it was great, jo, fantastický a tak, jako, to jsem všechno deletoval. Jo. Mě zajímá, když teda to bylo dobrý, proč to bylo dobrý, ale zajímá mě i, co bych třeba mohl jako zlepšit a tak. Jo. A v tomhle tom je ten upřímný kompliment, že řeknete nejenom, že ty jsi dobrý, ale že řeknete prostě proč. A teďka ještě, jak můžete z toho druhého člověka, protože že jo, vás třeba zajímá, jestli děláte třeba nějaký rozhovor někde a zeptáte se, jaký to bylo. Jo. Když se zeptáte, jaký to bylo, no tak prostě on vám řekne většinou, že jo, když je to kamarád nebo známý, jo, bylo to dobrý a tak jo. Ale to vám neřekne nic moc. Vy, když se ho ale zeptáte, rozkatulkujete si tu zpětnou vazbu. Co v tom rozhovoru bylo dobrý, co dobrý nebylo, si myslíš, a co třeba jsem měl říct a neřekl jsem, jo, prostě. Takže dostanete 360 stupňů zpětnou vazbu, vám to udělá, protože dozvíte se, co jste udělali dobře, co máte udělat jinak, jo, a posouváte se tímhletím způsobem dopředu, jo. Takže to je kompliment, jo. Potom je ještě něco, protože my máme zrcadlový neurony, tak si schválně zkuste, když budete s někým jednat, a on bude mít nějak přehozenou nohu přes nohu. Nejdřív si sedněte úplně obráceně, než on, nebo s nohama od sebe. Jo. Udělejte tohle. Pak si sedněte úplně stejně a snažte se ho zrcadlit. A v momentě, kdy ho začnete zrcadlit, tak prostě you are living legend. Jo, děkuju do Finska. Tak uvidíte, že ten rozhovor dostane úplně jinou dynamiku, přátelé. Jo, prostě. Dostane to, dostanete, jo, Jirka tady je, jo, you are great. Olympijský vítěz, ano. Je krásný povídání s Jirkou na Facebooku a na YouTube. Minulý týden jsme ho tady měli, jo. Zdravím. A Jirka hlavně teďka je moderátorem sportu na tom. Prima CNN, seš nejlepší. Tak, zpátky k tomu, jo. Takže na tohle to si zkuste prostě podívat, jak se změní ta dynamika. Pak určitě k tomu patří i stisk ruky, jo. To je ono, vám se zdá, že tady vykládám nějaké věci z první třídy, ale přátelé, já jsem potkal asi víc předsedů vlád, prostě než některý naši ministři dohromady. A divili byste se, nebo i ministrů zahraničí, divili byste se, já bych řekl, že tak 30% z nich neumělo podávat ruku. Těch státníků, neumělo podávat prostě ruku správným způsobem. Takže na to bacha, musí to být ten stisk, aby byl vlastně vřelej, ne zase, jako aby upadla ruka, ale ne ta leklá ryba, jo, to je prostě špatně tohle z toho. Potom to, co je zajímavý, jo, a hodně lidí si myslí, že vlastně to tak nefunguje, ale charismatický lidi jsou většinou schopní ukázat svoji vlastní zranitelnost. Jo, prostě. Jsou schopní ukázat vlastní zranitelnost. Když jsem zmínil Jirku Ješka, že jo, prostě několikanásobně olympijský vítěz, mistr světa a tak dále, tak ale on v tom rozhovoru nehovořil jenom prostě, na to se můžete klidně podívat na Facebook nebo na YouTube, nehovořil o těch úspěších, ale i o tom vlastně, jaký úskalí, že jo, prostě ten úraz, pak vlastně další úraz v Americe a tak dále. Jo. Hovořil vlastně i o těchto těch věcech. A to si myslím, já si myslím, že jako ukázat vlastní zranitelnost. A já vám řeknu, co si myslím, že mě nejvíc posunulo osobně v kariéře Microsoftu, bylo to, když jsem začal uznávat vlastní chyby. Jak ke svým lidem, který jsem vedl, pak sám k sobě, protože mi to přestalo vadit. Začal jsem se rychle učit, ne se v tom hrabat, ale hlavně k těm šéfům.
Jean-Philippe Courtois, který teďka je prezident Microsoftu, tak to byl můj přímý nadřízený. A já, když jsem byl s Billem Gatesem vždycky, tak on pak za ním šel a bavili se, že jo, kdo, co, jak a tak. A on říkal, Jan, ten vykládá 5 minut o úspěších a 55 minut o tom prostě, co se musí zlepšit, jak v korporaci, tak u něj a tak dále. A o tom to je přesně. Jo, prostě. Na druhou stranu, já zase, jak od Jeana Filipa, tak od Billa, jsme měli vytvořený prostředí, že dělat nový chyby bylo normální. Jo, protože jedna z věcí, které třeba v Microsoftu byly, bylo to, když nevíš, jestli máš něco udělat, tak to udělej, vždycky můžeš prosit o odpuštění. Jo. A o tom to je, to nejde o tom, že budete dělat nějaké věci, které nejsou legální, nebo nějaké kraviny, ale vy, když děláte nějaké rozhodnutí, tak nemáte 100% informací, tak se musíte rozhodnout, posunout a korigovat to vlastně na té cestě. A úplně poslední k té vřelosti, a to, na to nemám žádný tvrdý data, to se omlouvám, je to, že oni zjistili, psychologové, že pokud tomu druhému člověku podáte nějaký vřelej nápoj, jako je čaj, já nevím, káva a tak dále, tak on je vlastně otevřenější, vstřícnější a tak dále. Jo. Prostě nevím na základě, jako čeho to funguje, ale tak to je. Jo. A když už jsme vlastně u toho, u takovejhle věcí, tak teďka udělali takový průzkum v Itálii a zjišťovali vlastně to, který lidi víc riskujou, chtějí jako podnikat a který jako mí a tak dále. A přátelé, oni přišli na to, já vám hnedka vysvětlím, jak to funguje. Jo. Když si vezmete takhle ty svý prsty, jo, tak přišli na to, že lidi, který mají delší prsteníček než ukazováček, takže mají vlastně větší chuť na to riskovat a že daleko víc z nich jsou podnikatelé. Jo. A teďka mě to znělo prostě totálně šílená jakoby teorie, ale jak oni na to přišli? Oni na to přišli tak, že vlastně v tom prsteníčku máte receptory vlastně těch hormonů, který právě umožňují to, že ten člověk víc riskuje. Je to legrace. Podívejte se na to, když se podíváte, myslím, že ten Andrew Huberman to přinesl poprvé, ten neurovědec. Je to na YouTube. Můžete tomu věřit, nemusíte. Jo, prostě. Je to samozřejmě na vás. Znovu zopakuju, ještě je to charisma a pak jdeme na otázky a odpověď. Takže být v tom přítomném okamžiku, dávat pozor vlastně na to tělo, protože to vyzařuje vlastně to charisma a pak vlastně třetí ta vřelost. Jo. Tak, výborný, já to teďka posunu tady nahoru, a protože tam už byly nějaký dotazy. Volby, tak, finský krajánek, volby jsem sledoval celou noc, potáhne se to, Wisconsin se bude přepočítat, podobně asi Michigan a Arizona. No, tam já si vždycky myslím po každých volbách, že už to jako chápu úplně přesně, ale nechápu to, ono navíc v každém státě je to trošičku jinak, jo, ale určitě se to potáhne ještě, no. Tak, dobrý. Těším se na další cíl. Tak, charisma souvisí se bydlím a tedy i se stylem výchovy v rodině. Určitě ano, Dana Janíčková, ano, souvisí. Nicméně, vy jste nějak vychovaný. Vy jste nějak vychovaný, jo. A nějakým způsobem jsou ty synapse, ty synaptické okruhy ve vašem mozku vytvořený. Ale protože existuje neuroplasticita, tak to vlastně, jak jste vychovaný, tak si můžete hodně věcí předělat. To, co se nedá úplně předělat, pokud měl někdo dlouhodobě nějaký velký traumatický zážitek, tak to visí často hodně hluboko v tom podvědomí a pak je třeba vyhledat psychoterapeuta. Ale hodně věcí, určitě tohle, když třeba, já nevím, jo, dáme si hypotetický příklad, jo. Někdo je vychovávaný a doma mu říká, ty stejně nic nedokážeš, stejně prostě to bude špatný a tak dále, tak a vlastně ten člověk najednou na sobě začne makat, prostě dostane se do prostředí, který v něm uvidí, hele, ten je fakt jako nějaký dobrý, tak se to začne vlastně ty synapse předělávat, přestaví, ten mozek se dá přestavět, jo, prostě tímhle tím způsobem. To není tak, je to samozřejmě výchova, nás ovlivňuje, protože ta výchova buď spouští některé vlastně naše talenty nebo ne, protože ten talent je jsou geny, jo. Ale na druhou stranu, když pak já vlastně z té rodiny odejdu nebo jdu někam jinam a začnu dělat něco jiného, začnu na sobě makat
a začnu pracovat vlastně v prostředí, který ve mně uvidí prostě, že jsem někdo, jako že jsem dobrý, tak se to může celý změnit. Jo, prostě. Zbalí, jestli tady Michal Kondelka, že zbalí krásnou ženskou, to taky, no, to je určitě. Jak být charismatický a nebýt zároveň za exota? Většinou se mi daří obojí dohromady. To je finský kránku, jako někdy to tak je. Jo. Charismatický lidi jsou třeba pro někoho charismatický a pro někoho jsou prostě šašci. Ne, já třeba, když mě někdo prostě kritizuje za něco a je to postavený na nějakých prostě faktech, tak to jako beru, zkousnu to a tak dále. Samozřejmě mě to vadí jako každému člověku, ale prostě vezmu to. Ale když mě prostě někdo nadává za něco, že třeba rozhazuju rukama takový, tak prostě to jako to, jo. Já jsem si v hlavě vytvořil, chci pracovat s lidma, který chtějí pracovat se mnou, jo. Ty lidi, který většinou, to většina hejtrů, který jsou na sociálních sítích, tak se stydí za vlastní jméno, takže tam vystupují pod cizím jménem, jo. Jako, kdyby, já něco řeknu, kdyby sociální sítě udělají natvrdo to, že tam musíte vystupovat pod svým jménem, tak se sníží bullying a všechny tyhle ty věci. Protože ty lidi, kdyby vystupovali pod svým jménem, tak 90% z nich se bojí tam něco takového napsat. Ale protože to tak není, tak to tam perou. Jo. Ale tohle to já si řeknu prostě, to nemá smysl tam rozvíjet. Já jsem se třeba snažil párkrát s takovým člověkem, jo, jako on se furt na něco vyptával, tak jsem tam posílal, ale on, jo, v momentě, kdy mě řekl, že to je jako, když by se vybavoval s Andrejem prostě Babišem, no, tak jsem to zabalil, řekl jsem, to nemá jako smysl, já jsem se mu snažil pomoct, půl hodiny jsem hledal nějaký studie prostě ještě, který jako ten můj názor podporoval a tak dále, takže to nemělo cenu. Takže nic si z toho nedělat, je to normální tohle z toho prostě, pro někoho budete charismatický, pro někoho ne. Všiml jsi si, jak pracují Jan Turek? Reportéři televizí mají lektory a školy, který je učí, jak mluvit, jak hýbat tělem a rukama. No, to jsem si všim, ale málo který to teda zvládá. Jako, jo. To prostě, já si myslím, že jo, jako problém, který třeba já vidím, jeden čas, teď už ne, ale třeba na Nově, tak všichni takhle kejvali hlavou. Jo. Není, já proti tomu nic nemám kejvat hlavou, jo. Ale v momentě, kdy nám řeknou, ne, všichni to musíte dělat takhle, tam se ztrácí ta přirozenost. Já si myslím, že ty lektoři by to daleko víc měli vlastně dávat na tu přirozenost. A samozřejmě potom je to i o tom, většina těch moderátorů prostě to čte z té čtečky a to pak je taky jako hodně vidět. Profíci, to se prostě nepozná, že to tam je. Jako profesionální moderátoři, jo, já nevím, já opravdu, můj takovej prostě laťka je Adéla Barášová, třeba když se budeme bavit obecně, co by ten člověk měl znát, jako ekonomika, jo, prostě, já nevím, vzdělávání, všechny tyhle ty věci okolo sebe, jo. Já si myslím, že třeba novinář, moderátor by měl mít ekonomický vzdělání, všichni ekonomický vzdělání, plus k tomu vlastně to, co chtějí dělat, jestli to má být sport, kultura a tak dále, jo, prostě, aby to tak bylo, protože dneska vlastně ty média mají ohromný vliv na lidi, mají ohromný vliv, jo. A tady třeba je potřeba se podívat i na americký prezidentský volby, jo, že vlastně ty média, to bylo nějaký zveřejněný mínění, který dávalo jednomu kandidátovi ohromný náskok, to zveřejněný mínění. Ale to veřejný mínění, který je víc na těch sociálních sítích a je pak vidět v tom reálu, tak je někde trošku jinde. A to jsou vlastně druhý volby, tohle v té Americe. Jo. A to je zase, to není o novinářích teďka, to je o těch, co dělají vlastně ty průzkumy. Jo, co dělají ty průzkumy jo, před těma volbama. Takže to jsou takový jakoby dvě pozice. Jo. A jako vždycky by bylo dobrý, aby to zveřejněné mínění se co nejvíc podobalo tomu veřejnému mínění, co třeba je na těch sociálních sítích. Jako. Buď jsou to pole, nebo mají špatné učitele, oni sice mluví, hýbají předpisové, ale výsledek je zoufalý. Já si to jako nemyslím úplně, že to je tak zoufalý, ale je to daleko lepší, Jan Turek, než to bývávalo. Jo. Ale mohlo by to být rozhodně lepší. Jo. Jsou i český moderátoři, který jsou dobrý. Ono to tak není. Ty gesta, to se jako dá to, ale mě prostě třeba vadí jako často faktická neznalost těch věcí, jo, prostě a
pak tam přijde, že jo, nějaký politik a dělá si tam z nich v podstatě legraci, protože je chytne při druhý nebo při třetí otázce, je prostě na čape, že nejsou připravený. Štěpánka Duchová, výborná, to je příklad, no, prostě, jo, to je dobrý. Honza Čemský třeba, můj kamarád, včera jsem si s ním telefonoval zrovna, velice herec, ale i velice dobrý a kultivovaný moderátor, prostě, jo. Dana Malíková-Buhová, souhlasím, charisma je důležité, leč někteří dávají přednost masce, často to zamění, bohužel, maska je sice wow, ale charisma je daleko reálnější. Souhlasím, no, ta maska, to je prostě, ta maska to je ego, to nejsme my, to není ten člověk sám o sobě, ta autenticita. A ono je to pak bohužel vlastně poznat, jo, prostě. Dneska, že jo, všichni chtějí prostě do těch televizí, aby byly moderátorky a moderátoři a tak dále. Ale pak se musíme opravdu bavit i o tom obsahu, co vlastně umějí, jo, prostě, protože to ne pokaždý funguje. Já třeba mám velmi dobrou zkušenost, já už 5 let vlastně mám pořád na Rádiu Z a máme i pořád na Frekvenci 1, tak vlastně s moderátorama, který moderují rádiu, tak mám opravdu docela dobrý zkušenosti, protože v tom rádiu vy musíte, ono to je naživo, že jo, a tam musíte jako rychle reagovat, a vlastně tam to tím tělem nějak nemůžete udělat, musíte to opravdu jako odmluvit. Takže to si myslím, že je super. Maska je vnější záležitost, jako oblek, charisma je vnitřní, je to naše já. Jasně, oblek je dobrý taky být dobrý jako oblek a tak, ale zase nemusí se to vlastně přehánět, jo, prostě jako rozumně. To, v čem se člověk zase, v čem se cítíte dobře, to je jako vlastně s tou energií, co vám energie dává, dělejte to nebo i s jídlem, a v čem se cítíte dobře, jo. Pokud někdo prostě nemá rád kravatu a nerád ji jako nosí, a tak jako někdy si ji vezme, ale a nosí sako a to, tak ať to vlastně má takhle. Jo. Já teďka, když mám semináře, tak jsem většinou v triku, v oblek si vemu, a já jsem v tom obleku chodil 20 let skoro, jo, prostě předtím. Takže a nevadí mi to vůbec, ale cítím teďka, že prostě, když mám celý den někde přednášet, tak je lepší být něčem uvolněnějším. Tak, Drahomíra Kurelová, dobrý večer. Nesnáším přetvářet se, a pokud máme charisma, je v nás někdo, je málo, ne zrovna tak inteligence je vrozena, nemá nic společného s učením. Teďka to nechápu, nesnáším přetvářet se, a pokud máme... Charisma není přetvářka, jo. Charisma je, proto jsem říkal, tady a teď je vlastně ten člověk totálně autentický. A co se týče inteligence, tak, že jo, to bychom si museli říct, co to je inteligence, jo. Je krásná kniha od Tonyho Buzana, který už bohužel nežije, který dělal vlastně mozkový mapy, jo, to je autor mozkových map, který rozebírá jednotlivé inteligence, je třeba pohybová inteligence, jo, je emoční inteligence, která říkají vlastně profesoři, že je několikanásobně důležitější než IQ. Takže tohle si musíme vlastně říct, jo, protože že jo, jako my si můžete říct, dobře, inteligence je jedna věc a vzdělání, ale pak si můžeme říct, dobře, tak Bill Gates nemá ani vysokou školu, nejbohatší člověk ve Velké Británii nemá ani střední školu, jo, prostě, jo. A teďka neříkám, aby lidi nestudovali. A myslím si, že oba dva jsou vlastně, jsou inteligentní. Takže to totiž závisí, co vlastně si pod pojmem inteligence představujeme, protože někdo může být vědec a může být velmi hluboko v tom svým, co dělá, ale vlastně v tom ostatním absolutně tápe, prostě absolutně jednostranný a tak dále. Jo? Jako pro mě třeba přijatelný model vlastně inteligence byl Da Vinci, který znal jednotlivý boxíčky, ale provazoval si. Dobrý, tak jo. Tak, Tomáš, Honza je miláček. Vždy mi vadí moc otázek na něj, když mluví parán. Ne, dobrý, tak jo, Tomáš, děkuji. Já taky hodně rukama pádlu. Jsem ráda, že je to v pohodě, je to úplně v pohodě. Zdraví DK, zdraví opozice do Švýcarska, zdravím do Švýcarska. Dobrý příkladem je Daniel, my se známe s Danielem. Daniel je fantastický kluk, na to bych tady neměl zapomenout. On i dobře, protože my se známe i z kanoistiky, kde já mám nějaký prostě borce, který to dělají, takže on je bývalý kanoista a komentuje to, i mě moderoval párkrát na nějakých akcích. A to, co on dělá, tak je těžký profík. Jo. Těžký profík, ať už je to COVID, věda, prostě dělá rozhovor vlastně
s nějakým nositelem Nobelovy ceny. Takže rozhodně Daniel je rozhodně člověk. Charisma máš nebo nemáš, je to přirozeno člověka. Maska je raní a je nepřirozené. Tak dobře. Jak se udržet v přítomném okamžiku, když potřebuji přemýšlet, co řeknu klientovi v další větě? Tudíž myslím dopředu. A tak, výborně. To, co se osvědčilo mně, tak rozhodně, i když přemýšlím, co mu dál budu říkat, tak udržovat pořád ten oční kontakt s tím člověkem. Ono vás to, protože v momentě, kdy mně se třeba často stávalo, že jsem chtěl něco říct, koukal jsem se do země na delší dobu prostě, což není dobrý ani pro toho člověka, protože to si řekne, proč on kouká do země. Ale já jsem na to zapomněl, protože to je o tom kortizolu v té hlavě. Když s ním máte oční kontakt, tak jste vlastně klidný a jste schopný, jste těma očima v přítomném okamžiku, ale jste schopný i se soustředit, vlastně tohle to je ta otázka, na kterou jí. Tak, Jirka tady, you are living like him. Tak, Jan Turek, přesně tak, Daniel Stach jsem před chvíli viděl na nějaké online konferenci, jeho projev je strašně, ještě víc mě u něj drtí, ta jeho veliká spokojenost sebou sami. Já si to nemyslím, že vlastně, já už jsem to řekl, já si nemyslím, že Daniel Stach je prostě špatné. To bychom se museli bavit jako o tom, co vás drtí a tak, jo, jako. A nemyslím si, takhle, spokojenost se sebou samým, to je otázka, jo, on je vlastně, jo, jako, on ví, kým je a tak dále, to se domnívám, že ví. Ale jinak ví, když moderuje, tak ví, o čem mluví, prostě, jo. A to je teďka zase, já ale beru, že někdo to může vidět samozřejmě jinak. NLP praktiky, taky neurolingvistické programování, je vlastně, přátelé, já vám to řeknu takhle, jo, vlastně. Teď já jsem poskočil strašně dopředu. Tak. Tady NLP praktiky, Jan Hudáček. NLP, silová metoda a tak dále, je vlastně všechno o vizualizacích, jo, prostě všechno o vizualizacích, ale můžu to prostě doporučit, tyhle ty věci jsou dobrý. Všechno je v hlavě, já mám zažitek z každého vášho rozprávání. Tak děkuju. Honzo, jak nelitovat toho druhého, když jsme nezažili podobnou situaci jako ten druhý? Když to takhle je, tak je dobrý přinést někoho jiného prostě s podobnou situací, nebo někoho, kdo byl vlastně na tom daleko hůř. Jo. To je úplně, ono to funguje s tou lítostí a sebelítostí úplně stejně s tou lítostí jako se sebelítostí. Já vždycky používám Nika Vujičiče, který nemá ruce, nemá nohy a jeho heslo je žádný ruce, žádný nohy, žádný strach. Tak buď přinést tohle, anebo prostě toho člověka povzbudit, ale ne mu říkat, jo, jako to se nemělo stát a tak dále. Spíš se dívat vlastně dopředu, co se v té situaci dá dělat. Jako. Tak a teď každý sleduje ruce, zda má delší prsteníček. No a to je dobrý. Nevada to podle mě rozhodne. Uvidíme. A na který ruce? Na který? Zkuste. Ono by to mělo být na obou podobný. Zkuste to, jo, prostě. Tak a teď nesmírně pak jde vše jinak. A jasně, je to tak. Charisma, jestli se buduje v každém věku, jestli ve 20 nebo v 50. Myslím si, že na to nemá věk vlastně moc velký vliv. Chci říct toto. Neuroplasticita je rychlejší do 25 let věku, že se ty vlastně synapse rychleji přepřahají. Potom se říká tomu se říká adult neuroplasticity po 25 letech věku, ale vlastně pořád to funguje, protože o tom to je, o tom je, protože je to o tom svým způsobem, když si budujete charisma, když třeba předtím jste neměli tu sebedůvěru a tak dále a budujete to charisma, tak si budujete určitý návyky, jak vystupovat prostě a tak dále. Jo, jako používat charisma na konferenčního hovoru bez kamery? Je ten hlas jedině, no, prostě soustředit se na ten hlas, to je podobný jako u toho, to je podobného u toho, jako toho rádia tady, Tomáš, že on se je. Tak, Fatima Janová, to by znamenalo, že ten zbytek, který má stejný rovnaký prsteníček, to má v životě rozhodnuté, to podle mě je nesmysl. Je to o tom, že keď má ambice, chce něčeho žít dosáhnout, tak urobím. Jasně, ale já jsem tohle to neříkal, já jsem jenom říkal, že tady je teorie vědecká, vy s ní můžete nebo nemusíte souhlasit, jo,
která říká, že lidi, který mají delší prsteníček nebo malíček, tak víc riskujou, ale Fatimo, to neznamená to, že nebudete podnikat, když máte prostě menší, když to máte v obráceně. Jo. To nic takového já neříkám. Tady se říká jenom to, že vlastně ty lidi mají tendenci víc riskovat. Jo. Dobrý, tak jo. Tyjo, s tou délkou prstu jsem ještě neslyšel, ale podle mě další prsteníček a přítelek je radši. Koukněte se na to schválně, že nekecám. Když si to vygooglujete, tak uvidíte. Dělali to Italové nějaký, tu věc. Dobrý večer, taky zdravím. Myslím, že každý má svůj kus introverta, extroverta, záleží těž, ako na nás prostředí pro sebe, ako my samým zpráváme, spuštěče našich hormonů. Souhlasím. Kdybyste si vzali, tady je totální extrovert, tady totální introvert, tak každý z nás je někde umístěný na té škále. A potom ještě do značné míry taky závisí, já třeba jsem daleko větší extrovert mimo rodinu. Neříkám, že v rodině jsem introvert, ale vlastně já vám řeknu, jak se to vypěstol. Já jsem pořád musel rozhodovat ve svém životě. Furt v té práci pořád o něčem rozhodovat. Takže když jsem přišel domů, tak už jsem nechtěl rozhodovat. Jo? Jako nechtěl jsem být dominantní prostě jako doma. Jo? Prostě. To tak je. A jo, takže jsem vždycky řekl, rodině dobrý, tak sobota, neděle, řekněte si, co budeme dělat a tak. Jo? A ono to vlastně s tím souvisí. Takže souhlasím. Chci pracovat s lidmi, kteří chtějí pracovat se mnou. Super věta. A o tom to je celý vlastně. To je celý. Protože jsem za exota, no a co? Můj život, moje cesta. Jo, souhlasím. Dnes po mítingu ve druhé třídě řekne dcera, jsem blbá a hnusná. Neměla úkol jako ostatní propracovaný. Jak reagovat? Jak reagovat? Určitě bych s ní rozebral, proč si to myslí, jo, a dal bych jí vlastně nějaký alternativy, kdy vlastně v minulosti něco dokázal. Rozebrat to v tom smyslu, jo, říci dobře, tak teďka si vezmeme ten úkol. To je o té sandwichový zpětný vazby. Teď si vezmeme ten úkol, dcerko, a řekneme si, co jsi tam udělala dobře, abys věděla to, co máš zopakovat příště. A teďka mi řekni, co jsi tam dobře neudělala. Tak ona vám řekne, co si myslí, že tam udělala chyby. A třetí otázka, a řekni mi, co si myslíš, že jsi tam měla udělat a neudělala jsi to tam. Jako jo. A když to dítě vlastně vy na začátku pochválíte za něco, pak vlastně mu řeknete, takhle by se to mělo dělat jinak, ale nekritizujete to děcko a pak mu vyjádříte důvěru, řeknete, hele, příště, když tohle to dodržíš, tak to bude v pohodě, tak to dítě ví, co udělalo dobře, co má udělat jinak a vlastně bude mít pořád vaši důvěru, jo. Tohle je prostě jako normální. Jo? A navíc tímhle s tím způsobem se buduje i mentální odolnost toho dítěte, jo? Aby prostě o to nesebralo, když udělá vlastně nějakou chybu nebo něco takového. Jo? To, proč vám říká, když neudělala nějaký úkol dobře, že je blbá a hnusná, je z toho důvodu, že to dítě v momentě, to je jako u dospělejch, jo, v momentě, kdy vy jste ve stresu nebo máte strach, jste naštvaný, tak přestáváte přemýšlet logicky, říká jsem blbá a hnusná. Je to blbý i v tom si tohle to vlastně říkat, když se to do té hlavy ukládá, jo, tak to není vlastně jako dobrý. Jo, že to tak je. A ten rodič, když to udělá tou prokládanou zpětnou vazbu, tak to si myslím, že to pomůže. Charisma přirozeně člověka. Děkuji za inspirativní charismatické povídání, tak já taky děkuji. Dobrý večer, Honzo. Za mě jednoznačně charisma Roger Federer. Zajímá mě váš názor na charisma Rafa nebo Novak a vaše povídání s Jirkou Ješkem výborný a velký respekt, co dokázal. Přesně tak. Takhle, já vám řeknu můj názor na velkou trojku. Jo. Federer, Rafa a Novak. Jo. Vzhledem k tomu, že Roger Federer, jeden z jeho talentů, tomu se říká relator v té teorii, a to jsou lidi, vztahy česky, který vlastně třeba nemají stovky známých, ale ty, co mají, tak s nima mají ten vztah fakt do hloubky. A to je důvod, když se podíváte na to, kdokolik vydělává za reklamu, tak Roger vydělává zdaleka nejvíc. Zdaleka nejvíc, jo. Roger Federer, a teďka nevím, jestli vydělává dokonce víc než Ronaldo, já bych kecal, to, z hlavy to nevím, tohle, ale je jeden z nejvíc vydělávajících prostě sportovců
co se týče reklamy, sponzoringu a takových věcí. A je to tou osobností, je to tím charizmatem. A Federer, když si ho poslechnete na YouTube třeba, tak je schopen se vyjádřit k čemukoliv v podstatě. Jo. Teďka, jo, takže to je takhle. Rafa je strašný dříč, já jsem měl možnost se s ním bavit, má to nadřený prostě hodně a tak. A je to vlastně takový symbol v tom, já nevím, v Latinské Americe, ve Španělsku a tak dále. To, co si myslím, že mu může trošičku vlastně bránit v tom, že třeba nemá tolik těch sponsoringů jako Roger Federer, je slabší angličtina. A to tak je, ze vším respektem k Rafaelu Nadalovi, ale to tak je, jo, prostě. Jo. On mluví slušně anglicky, ale není to Roger Federer, který umí asi 4 nebo 5 jazyků, prostě. A Novak Djokovic, velký dříč, velká mentální odolnost, on trénoval v době, když byl žák, když se tam bombardoval Bělehrad a tak dále. To, co mě na začátku vadilo v jeho kariéře, že vlastně simuloval zranění, jo, že dělal, že je zraněný, pak si dokonce jednou v Davis Cupu proti České republice pak vyskočil a odehrál, to se mi jako nelíbilo, ale tohle už jsem mu všecko odpustil a myslím si, že tyhle, co se týče tenisově, tak tyhle ty tři prostě jeden poráží druhýho, že jsou jakoby vyrovnaný i každý, když nic je jiný, ale Radované, co se týče vlastně toho charizmatu, tak bych řekl, že Roger Federer vede tady v tom, jo, prostě. A díky tomu vlastně dostává i ty dobrý díly, který dostává, prostě. Lze přestavit mozek i v prostředí, kde trauma vzniklo, novými přístupy k životu, sama k sobě rozvíjí osobnost, charizma, nebo se pořád bude spouštět amygdala. Je možný vlastně to udělat i v tom prostředí, kde tohle to vzniklo. Je důležitý, ale u toho, jak se postupně to bude lámat v té hlavě, tak se té opičce začít smát, jo? Protože vás to bude házet občas k těm starým schématům toho chování. Jo, prostě, jo. A v momentě, kdy vy zjistíte, aha, teďka zase, to je ta opice, prostě, tak už máte vyhráno. Jo? Protože v momentě, kdy si tohle člověk uvědomí, tak má vyhráno. Jo? Já jsem třeba měl problém jako se svým egem jenom v jedné věci, ale ta věc byla poměrně jako závažná. A to bylo to, že když někdo dělal stejné věci jako já, tak jsem byl přehraně kritický k tomu člověku. A to bylo dané tohleto výchovou, protože prostě výchova u nás doma byla jednička, nic jiného se nebere. 1 minus, to už je špatná remíza, 2 totální prohra. Jo, prostě, jo. Jsem byl vychováván jako v super rodině a tak, ale tohleto vlastně jakoby na ty známky to tam zanechalo to. No a teďka, jak jsem to odstranil? Já jsem to odstranil tak, že jsem vlastně s tou opicí si trochu začal povídat, říkám jí, ale každý člověk je jiný. Já jsem přece jiný než tenhle člověk. Každý nabízíme něco trochu jiného a je to super, že to takhle je. A v momentě, kdy ten mozek na to přistoupil, tak jsem tohle z toho jako odstranil úplně z té hlavy. Jo, prostě tak. Ak je podstatný len to málo pece toho, čeho hovoríme, ako potom například vyjednavač FBI po telefoně věděl o plně člověka, na druhé straně například při únosu, který pýtá výkupné, no, protože oni tam nic jiného nemají, tak prostě musí být vytrénovaný tak, že to tak je. Zase, jo, to není o tom, když se s někým bavíte po telefonu, tak ta řeč, jo, a ta tonalita a tak dále, tak to dává, že on vás tam nevidí, to je jasný. Ale pokud komunikujeme normálním způsobem, že se oba dva vidíme, tak to takhle je, to není zase, ne, to není žádný jakoby můj výmysl, když se podíváte na jakýkoliv video na YouTube, tak vám to tam ty psychologové řeknou prostě, jo. Kinezolog, odblokování negativních zážitků z podvědomí, velmi děkuji za vaše vysílání. Jo, určitě ano, jo, jako ať se bavíme o psychoterapii, o jakýkoliv jiný metodách, ale dávejte si, vždycky běžte k někomu, kde fakt víte, že už tam byly vaše známí, kdo to umí a tak dále, jo, prostě. Že dobrý psychoterapeut vám může prostě velmi, velmi pomoct. Veronika Kašáková třeba, která vlastně, že jo, já ji koučuju a děláme, ona má nadaci na děti z dětských domovů, pomáháme jim, tak chodí, protože byla v dětském domově od 4 let věku, tak chodí psychoterapeutovi a já si myslím, že to je prostě jako správný v takovém případě, že jo, když chce opravdu jako to z té hlavy dostat některé věci, tak je to dobře. Fake, jo, tady píše Finský Kránek, to není o novinářích, ale o fake news je záměr někoho zvýhodně, někoho poškodit. No, je to tak, jo, proto
Když jsme tady byli s Katkou, to asi 2 nebo 3 dny naspátek, tak jsme říkali, že vlastně ta mediální výchova je velmi důležitá, jak pro ty žáky, tak i pro ty učitele. Leoš Mareš, to je asi na to charisma, to bych řekl, že jo. Adéla nepodléhá sebeobdivu, je dobrý člověk. Je to tak. Adéla se velmi zajímá o různé věci a bere sama sebe taková prostě, jaká je, jo. A to i činí. A je bystrá. Adéla, ty talenty, když jsem z ní dělal ty talentové testy, tak ty talenty, co má, tam je, já nevím, pohotovost, jo, flexibilita, pak tam má talent, že ráda vlastně učí ty ostatní lidi a tak, tak přesně to vyzařuje, to, co ona dělá. Tam se prostě zasmějete, na druhou stranu se tam naučíte něco novýho. Jo, prostě. Ivet Orlic, známe se už z Mistr a pak vaše kariéra, vidím váš posun. Musím říct, že teď vám věřím, když si to byla management matka, nejste charismatický muž. To Ivet Orlic, nepamatuju si teda Miss, kde to bylo, ale děkuju za zpětnou vazbu. Mám dceru s DMO, tedy vozíčkářka s obrnou celého těla. Všichni mi řekli, že bude nevzdělaná. IQ pod 100. Nikdy jsem jí to neřekla. Maturovala na obchodce s vyznamenáním bez státu, studovala rok v Americe na high school, umí anglicky, takže se jenom v nich. To je absolutní, Lido, tohle je absolutní bomba. A přátelé, já už nevím, komu jsem tam odpovídal, že ta dcerůnka vlastně ve druhé třídě, takže je vošklivá a tak, ať si přečte tadyhle ten odstaveček. Absolutní bomba. Gratuluju a o tom to je stejný. Já mám Ondru z Meškala, to je triatloňák, který nevidí o 22 let a prostě závodí s lidma, který nemají poškozený zrak a je třeba ze 47. Jo, prostě připravuju ho na olympiádu, takže výborný. Je to, jo, Martin Buštík, že charismatický člověk je autentický a charismatický v jakýmkoliv oblečení. To je přesně tak. Trochu jiný téma. Co dělat, když člověk rád přemýšlí nad budoucností, vymýšlí pořád strategie, ale pak se rozjede mysl a člověk by pořád přemýšlel. Je to otázka, Tomáši, jako jestli je to tak silný, ty vize, a tak dobrý, jestli nestojí za to si sehnat nějakého parťáka, který bude daleko víc ten dur, ten, který to vlastně ty vize bude potom implementovat. Jo? Protože všichni nemůžeme mít všechno. Já třeba jsem opravdu dobrý v tom vymyslet tím strategii a ty ostatní lidi zblbnout, ale už nejsem nejlepší, nebo respektive takhle, jsem schopen to udělat, ale nejsem úplně ten nejlepší implementátor, prostě, jo. Nejsem úplně nejlepší projekt manažer třeba. Jsem schopen to dělat a dobře, jo, ale mě to bere energii tohle, protože to už jsou jako moc velký detailíčky na mě, jo. Aký máš názor na psychologické barličky při komunikaci? Například, aby se člověk nehrál s rukami, chytí si dušku. Tohle je v pohodě, jako já si hraju furt s něčím, jo. Prostě nemyslím si, že to jakýmkoliv způsobem omezuje toho člověka. Třeba hodně lidí si myslí, já vám řeknu, když máme dětský semináře, tak my kolikrát šokujeme ty rodiče, že já když vlastně těm dětem pak začnu vysvětlovat jednotlivý talenty a bavit se s jednotlivými dětma, tak my jim rozdáme omalovánky, aby si u toho kreslili, jo, protože to dítě vnímá, jako ono něco dělá, ale vnímá, jo, prostě. Takže tohle je úplně v pohodě. Já jsem třeba, když jsem byl na poradě nějaký, jak jsem si kreslil a tak. EQ je top, jestli můžu doporučit, tak k tomu EQ, tak určitě knížku Emoční inteligence, jo, já najedu tady naspátek. Jan Turek, Jiří Ježek, Jirka tady mě to, no, jako se zastal Dana Stacha, jo. My ho známe, oba dva ho známe jako in natura docela hodně, jo, takže prostě. Tak ještě pár nějakých otázek vezmeme. Jo, co říkám na charisma ředitele a moderátora televize Barrandov, jako. To záleží, jak to vezmete, no, prostě, jo, jako on oslovuje určitou skupinu lidí, když se na to ty lidi dívají, tak prostě se na to dívají, jo, jako
Tak to je, jo. Jako jestli, já se třeba na to nedívám, já se nedívám vůbec na televizi, málo kdy teda se dívám na televizi, takže mě to nějak jako nerozhazuje. Ostatní, kteří se s ním nenarodili, mohou pilovat jen způsoby projevu. Jak už jsem řekl, charisma. S charisma se nerodíme, to je dovednost. Jo. Někdo může mít, ano, jo, prostě někdo tím, že já třeba si myslím, že moje silná stránka je komunikace, ale jako je to tím, že prostě mě vychovala prababička, která se mě věnovala 3 roky, na mě mluvila, četla mi pohádky, zpívala mi a tak dále. Jo. Prostě to tak je, takže se jako nějaký talent jsem na to měl, ale to prostředí ten talent rozvinulo. Jo, jako. A já do určitý míry, já teďka neříkám, že teďka každý bude charismatický a tak dále, ale jako do určitý míry se to dá naučit, jako se dá naučit veřejné vystupování a tak dále. Jak byste krátce, co to je úspěch? Jak byste krátce odpověděl na to, co to je úspěch? Já bych spíš řekl, vlastně jak souvisí úspěch a štěstí. Jo? A to je vlastně vůbec motto té mý knížky. Jo? Já znám řadu úspěšných lidí, který ten úspěch se často měří nějakýma číslama, počet koncertů, vydělaný peníze, zlatý medaile a tak dále. To je úspěch a úspěch je důležitý. Jo. Problém s úspěchem je ten, že souvisí s motivací a to jsou ty vnější faktory. Jo. Když vás povýšejí v práci, tak vás to baví se koukat na tu vizitku třeba 14 dní, ale pak to někde zahodíte. Jo. Podle mě je daleko důležitější mít rád to, co dělám, ten proces, tu cestu u Jirky Ježka, ta cyklistika. A to, když milujete ten proces, tak přináší vlastně i ty výsledky a ten úspěch. Karel Gott, bavilo ho zpívání, miloval zpěv, vyhrával ty zlatý slavíky, byl úspěšný. Jo. Když je ale jenom někdo úspěšný, prostě v nějaký činnosti, která ho nebaví, tak je to v podstatě selhání pro mě. Jo. Tak je těžký vlastně hovořit o tom, jestli to je úspěch. Ono to je na papíře úspěch, ale ten člověk se necítí šťastný. Já vždycky těm lidem říkám, vy šplháte po nějakém žebříku, hodně rychle, potom kariérním, ale ten žebřík je opřený o špatnou zeď, protože jim chybí smysl v té činnosti, co dělá, jo, prostě. Jak pracovat se synkem, který je sebekritický, úplně stejně jako předtím jsem to říkal, jo, ta prostě prokládaná zpětná vazba, cokoliv udělá, co bylo na tom dobrý, co se má prostě změnit a vlastně vyjádřit mu do budoucna určitou prostě oporu a důvěru. Jo. Pak určitě pomáhá to, když s ním rozeberete, a on si to klidně může psát nebo si i kreslit v obrázky, když to dítě je malý, aby si každý večer řekl 3 věci, které se mu podařily nebo co se naučil. Jo. Zase zopakuju znovu, existuje profesorka Dvecová, která napsala knihu Mindset, teď nevím, jak se to česky přeložilo, ale prostě to si najdete. Ona mluví o fixním myšlení a to je to právě, když je člověk sebekritický, když řekne, na to nemám, prostě ne, takhle to musím udělat. A mluví o růstovém myšlení. Růstové myšlení je o tom, že to každý den jste lepší verzí sama sebe. I když něco zkazíte, tak se furt z toho poučíte a ty chyby vás posouvají dopředu. A teďka oni udělali, ona učila na Harvardu, teďka učí na Stanfordu už asi 15 let a udělali takový zajímavý pokus. Měli studenty, o kterých věděli, že ta první, stejně inteligentní zhruba, se stejnýma známkama, ale u té první to byly právě ty, kteří byli sebekritický a to myšlení bylo fixní. A ty druhý, to byly ty růstový, jo, který třeba na začátku nebyli s tou startovní čárou na tom tak dobře jako ty druhý, ale prostě postupně se tam dostali. Teďka co udělali? Oni jim dali nějaký úkol, který v podstatě se nedal splnit pořádně. Jo, jako. No a teďka co se stalo? Začali měřit EEG, a zjistili, že ty studenti s tím fixním myšlením, ten mozek v podstatě nedělal nic, jo, jako prostě nezvládli to, tak prostě poraženecky nedělal nic. Ty, co měli to růstový, tak ty mozky úplně hořely a je to z toho důvodu, že vlastně oni zpracovávali to, jak se z toho poučit, jak jít dopředu, jak to po druhý udělat líp, jo, prostě. Že ta moje teorie, já vždycky říkám PPO, jo, když uděláte nějakou chybu, poučit se, jo, pardon, přijmout to, protože to je minulost, prostě, jo.
poučit se a odpustit si. A bohužel, když máme to fixní myšlení, tak my to často ani nepřijmeme. My řekneme ne, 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 to prostě já jsem neměl takový podmínky jako ty ostatní, nebo já jsem se nemohl tak učit a tak dále, jo, prostě, jo. A vy musíte udělat všechno, protože i když se třeba přijmete, poučíte a neodpustíte si to, tak to začne viset v tom podvědomí, jak jsme si tady psali vlastně, jak jsme si tady psali předtím, jo. Tak, ještě teda dáme jednu, dvě. Jak jste mluvil o oční kontakt, chtěl bych se zeptat, dá se to naučit? Mě oční kontakt dělá velké problémy a rád bych to odstranil. Dá, Milane, dá, krok za krokem. Začít to trénovat na lidech, který znáte dobře, kterým důvěřujete a tak dále. Prostě. A ne furt jako střídat to, jo. Ale vlastně natahovat tu zónu svýho komfortu, ale jo, prostě postupně se tam dostávat, jako jo. A není to vůbec žádný problém. Já, když jsem třeba šel za princem Charlesem, tak kdybych neměl ten oční kontakt, tak v té hlavě, že jo, přece jenom jako je to jeden asi z pěti lidí, který jako lidi nejvíc poznají na ulici. Samozřejmě, že já jsem měl dobrý trénink jako s Billem Gatesem, když jsem byl a tak, ale stejně byl to nový člověk a tak. Jo. A ten oční kontakt mě v tomhle tom strašně moc pomohl. Jo. A on pomáhá, ten oční kontakt vám pomáhá i v tom, že když vás třeba někdo zkouší, jo, anebo prostě se bavíte a vy potřebujete toho člověka přesvědčit nebo něco prezentujete, tak je to super, jo, prostě, jo, tak je to super. A když třeba prezentujete a máte, teďka jste nervózní, máte třeba 500 lidí v tom hledišti, tak je dobrý aspoň na chvíli se zadívat na někoho, kdo třeba kejve hlavou nebo dělá nějaký souhlasný gesto, to je jedno prostě, jo. Ono vás to uklidní a pak už můžete, já tomu říkám skenování, zase prostě, jo, aby ten kontakt byl jakoby širší. Teď ještě dvě věci, ono to není jenom charisma, ale obecně, který člověka sklidňujou, jo, který vám pomáhají. Tak, když je člověk nervózní, tak můžete udělat to, jako udělat velmi dvakrát na dvě doby se nadechnout nosem, takhle. Jo, párkrát to udělat, vy se úplně sklidníte. Proč to funguje? Protože jednak vy rozhejbete znovu, když jste nervózní, tak máte zablokovanou bránici, rozhejbete bránici a ten delší výdech vlastně, vy tímhle s tou fintou si regulujete správný poměr CO2 a O2 v krvi, takže vám to dává, i ono vás to sklidní a dá vám to energii. Číslo jedna. A číslo dvě je dobrý, když třeba s někým jednáte delší dobu ten oční kontakt a tak dále, tak pak se třeba rozhlídnout po té místnosti, nebo dokonce, když jste venku po nějakém širším horizontu, to taky člověka sklidňuje prostě, jo. Protože já třeba lidem, který teďka, že jo, pořád dělají ty online konference a tak, tak jim říkám, dobrý, když jedete hodinu, tak ale pak si zkuste na 5 minut vyjít ven a koukat se do nějakého zeleného a tak dále. Mně, když nás učila paní učitelka Poláčková v první třídě, a ona vždycky říkala, když budete číst, tak čtete, ale potom se běžte prostě kouknout ven z okna, jde na nějaký širší horizont a tak dále. Ona zřejmě nevěděla, vlastně jako věděla, že to oko trošičku jako sklidní, ale dneska tohle to už říkají psychologové, že vám to vlastně i dodává jakousi energii a tak. Jo. Sorry za kamarády, se posledně vždycky já taky. Jo, jako. Tak děkuji za odpověď. Přátelé, dobrá, tak ještě teda jednu. Kde je možný nechat si udělat talentový test? Lze i online. Je to tak, já to tam ještě napíšu. Ale omlouvám se, ale ono to vypadlo na chvíli, to vysílací zařízení. Já jsem od přírody kývač v publiku tady. Jo, ten online test, ano, ten se jmenuje Strengths Finder anglicky a je to i česky, jo, prostě. Je to i česky, jo. Tak moc děkuju za příjemně prožitý čas. Přátelé, výborně, mějte se hezky, hodně úspěchu, štěstí a hlavně zdraví. Já doufám, že snad už brzo prostě zase se to uvolní všechny ty opatření. Jinak já vlastně,
je spousta věcí na Facebooku, na YouTubeu i z minulosti, když byly ty minulý přenosy, takže si tam klidně, když se přihlásí k odběru toho kanálu YouTubeovýho, tak ono vám to bude chodit, ty věci. Jo, a znovu, kdyby jestli jste tady někdo poprvé, tak jsou dvě knížky, které jsem napsal, Pozitivní lídr a Odemykání dětského potenciálu. A když budete chtít, tak a ty vlastně zásilkové služby je síle. Tak jo, mějte se hezky, ahoj, a jdeme sledovat, jak vypadají americké volby.